Strana 42, slovní úloha 3b. Tuto slovní úlohu si nejdříve přečteme. Vlakem cestovalo 393 cestujících. Z důvodu opravy trati museli být cestující převezeni do cílové stanice autobusy. V každém autobuse může být přepravováno 42 cestujících. Kolik autobusů muselo být přistaveno, kolik cestujících cestovalo v posledním autobuse, pokud všechny ostatní autobusy byly plně vytíženy? No, docela náročné zadání, tak si z toho něco vytáhneme. Tak, B. Je tady něco o autobusech a o cestujících. Zajímá mě, kolik se vejde do jednoho autobusu. Takže v každém autobuse, takže jeden autobus, 42 cestujících. 42. C jako cestujících, 1A jako autobus. No a my máme předpravit 393 cestujících. A my vůbec nevíme, kolik na to budeme potřebovat autobusů. Vezmeme si pravítko, potrhneme. Tak. A jak budeme uvažovat? Čili těch 393 cestujících musím dělit po skupinách po 42, abych věděl, kolik těch autobusů budu potřebovat. Takže 393 děleno 42. Tak, zkusím první dvě cifry. 39 děleno 42. Uh, uh, 39 je menší. Takže z 393 zaokrouhlím. To je 390 děleno 42. Zaokrouhlím na 40. Tak, pomůžu si. 39 děleno 4, co je nejbližší nižší násobek 36. Takže to je 9x. Takže 390 děleno 40 je 9. A teď násobím 9x2 rovná se 18, osmičku napíšu, jedničku si pamatuju. 9x4 rovná se 36 a ta 1 37 pěkně pod sebe, aby se mi za chvíli dobře odčítalo. Zjišťuji zbytek. Tak, 8. A kolik chybí do 3 nejde, ale do 13, když jsem si počil jednu, takže 5. Tu jednu vracím. 8. A do 9. 1, 3 do 3. 0. Takže zbytek 15. Nejdříve se přesvědčím o správném výpočtu. 42, jo, tomu říkám zkouška. 42 krát 9. Potrhneme 9 krát 2 rovná se 18. Jedničku přičteme za chvíli. 9 krát 4 rovná se 36 a 1 rovná se 37. A teď těch 15 k tomu 300. 78 plus 15 potrhneme a máme to jak? Takže to je 13 a 1,9 a 3,393, 393. Mělo by to být dobře, no jo, jenže je to slovní úloha. Kolik autobusů muselo být přistaveno? Vypadá to na 9, ale co těch 15 cestujících? Ty by šly pěšky? Ne, takže musí být přistaveno 10 autobusů a v posledním autobuse bude 15 cestujících. Devět jich bude úplně plných a v posledním jich bude 15. Tak, na to jsem zjiravý. Mm, 10 autobusů. 9 autobusů bylo plně vytíženo, a v desátém autobuse cestovalo 15 cestujících. Výborně. Tak pozor na tu odpověď tady byla trochu záludná.